Zdravím všechny piráty a pirátky. Hudba a konkrétně zpěv provází nás všechny celý život. Bylo tomu u pirátů taky tak? A jaké písničky zpívali? To všechno a ještě více dozvíte v dnešním videu. Nezapomeňte na odběr a jdeme na to. Když se řeknou slova piráti a zpěv, drtivé většině se vybaví toto. Jo, fleška plná rumu. A nebo taky tohle. A nebudeme si nic nalhávat, ve většině případů je tomu opravdu tak. Ale je spousta pirátských písní a mnohé z nich jsou i o něco vážnější. Podíváme se na písně, které se v Pirátech z Karibiku objevily. Nechte vlajku vlát. Nechte vlajku vlát. Tuto píseň znají všichni piráti ze všech sedmi moří. Vypráví příběh o uvěznění Calypso a byla používána bratrstvem k jeho svolání. Tato píseň byla zaspívána na začátku na konci světa davem, který čekal na popravu od východoindické obchodní společnosti kvůli jejich napojení na pirátství. Začal zpívat malý chlapec, který v ruce držel jeden kousek z osmi. Po zaspívání začaly ostatní mince rezonovat. Píseň zazněla. Jouhou, aneb pirátský život mám rád. Tato píseň je původní znělkou k pirátským atrakcím v Disneylandu. Nachází se však i ve filmech. Zpívají malá Elizabeth Swanová na lodi Dauntless, ale je zastavená Joshem Gibbsem s tím, že v těchto mořích se nachází prokletí piráti. Jo-ho-ho-ho, pirátskej život. Tiše, mladá dámo, ty prokletí piráti brázdějí tyhle vody. Na konci světa tuto píseň zpívá Jack, který ukradl Barbosovi Maokun mapu a vydává se s ní na malé loďce hledat pramen mládí. Sparrow. Dále zpívá Henry Turner v potitulkové scéně o 10 let později. Jo-ho, jo-ho, pirátský život mám rád. Na vlnách podivna je jediný díl, kde se píseň neobjeví ani ve filmu, ani v jednom z trailerů. Na konci však Jack pronese část jejího textu, a to pirátský život mám rád. Jediný, kdo mě potěší, je můj vtipný námořník. Tuto píseň jsme mohli slyšet jen jednou, a to na vlnách podivna, kdy ji ve člunu zpíval Skram, aby přilákal mořské pany. Přilákal tak Tamaru, která se k němu ve zpěvu přidala. Jo, fleška plná rumu. Truhla mrtvého muže. Část této písně zpíval Joshem Gibbs v Truhle mrtvého muže, když vyprávěl o Jackově útěku z tureckého vězení. Víc o této písni však nevíme. Hi Barbary. Tuto píseň ve filmech nenajdeme. Část z ní zpíval Jack při souboji s chamtivým pirátem Silverbackem. Španělské dámy. Tato píseň se ve filmech také nenachází. Zaspívali Jack potom, co našel srdce Cercury na ostrově Kerma. Opojnej pocit držet takhle v rukách něčí život. Musím ještě zmínit, že i když většina pirátů nebyla ve zpěvu tolik zdatná, našli se i zdatní zpěváci, jako například Jack Sparrow. Jo, pirátský život mám rád. Díky, že jste se podívali na celé dnešní video. Pokud se vám líbilo, určitě budu rád za like a můžete dát perle v láhvi i odběr. Do komentáře můžete napsat, jak se vám pirátské písničky líbily a která je vaše nejoblíbenější. Budu se na vás těšit u dalšího videa na kanále Perla v láhvi. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.